trabajo. Pomaly, Vero, fa gol, daj. Ja nemám. To je sranda. Nesmíš tak ťahať, to mi nejako kolo. Kolo. Chceš kľúč aj? Nechcú. Ja tu nepobiežím. Do kola, ja nedobiežím. Že ho to nebudu točit, Marči. Co? To nebudu točit, když se směl. Vyjde tu! Vyjde tu! Co je, Marčo? Marčo, co je? Já určitě. Ne, ne, ne. Když to zvládli Jura, tak to zvládli ty. Když půjdeš krokem, půjde tě budu točit. Normálně, když ho chceš zastavit, tak říkám jenom sebe. Tak malinko, jo? No tak. A teďka, když stojíš v kroku, tak ho nezbyš tahat. On má citlivou tu hubu. Tak kdybych já tobě dala železo do huby a teďka začala tahat. No, tak otoď doleva, furt otoď doleva. Pati dolu. Ja. Tak? Ale nesmíš si brávať od těla, to bude brát jako zastavení. Tělu. A pati dolu, ano. A co to znamená? Tak Guro, jak se cítíš? Já jsem až ty nohy kusinal. Bohatě stačí, že máš ten biček v ruce, nemusíš ho bát v houkách. On ví, že ho máš. Existují i horší lidi. Jo.
kamoška se za už byla na zemi. Po dvou čekrát, jako drnkotá toho, tak hrozně skáče. Pozorát, že nebouchne do té mamičky. A na co máš ruky, žiť? Já jsem říkala, však, ale jdeš tam dozadu. Co? Nebouchej ho furt. No já určitě. No, pojďme, ne. Ne. Pojďme, já to nic není zatím. Nespadne, já vám ostatně. Nespadneš, pojď. Pojď, vypni tu kameru. Pojďte, já vás natočím. Většině to nejde.